Uzávěrka tradeů a neb jedna z nejnapínavějších událostí každé NBA sezóny. Jak hodnotíme hráčské výměny posledních týdnů? A který tým nejlépe vystužil kádr před playoff? Nejen o tom se budeme bavit v dalším dílu podcastu Za 3 body. Gets it to LeBron for three for the win. Yes! LeBron James at the buzzer! Bryant dribbling, has to put it up for the buzzer. Banks it in! Oh! He banks in the three! And the Lakers win the game! Ahoj všichni posluchači a posluchačky, zdraví vás opět podcast Za 3 body. Nazdar chlapi, ahoj Venco, ahoj Tomé. Čau kluci. Nazdar. Rád vás zase vidím tady u nás v našem improvizovaném studiu a dnešní téma je úplně jasné, jak už jste slyšeli v intru. Před pár dny skončila uzávěrka výměn, neboli trade deadline a my se tady dneska podíváme na to, co se v těch posledních týdnech a zejména v těch posledních hodinách a minutách před uzávěrkou událo. Ale ještě předtím mě samozřejmě jako vždycky zajímá, co otřásá vaším basketbalovým světem v posledních dnech. Já teda i vzhledem k blížící se trade deadline jsem víc sledoval Knicks a je tam poměrně několik zajímavostí teda, co mě tam zaujalo, že asi neznáte hráče Ryan Arcidiacono, tak ten udělal smutný rekord, že odehrál 20 zápasů v řadě bez toho, aniž by dal boda. A pak jsem si teda o něm něco hledal a našel jsem, že byl MVP, ale NCAA turné někdy 2016 a 2018. Kdy to vlastně vyhrál s Univerzitou Villanova. A shodou okolností jeho spoluhráčem byl i Jalen Brunson a ten 2018 tam byli i Josh Hart a Donte DiVincenzo, takže vlastně takhle se všichni kluci sešli. Arcidiacono teda už byl zase odejít, ale je to možná i jeden z důvodů, proč se Knicks tak zaří, že tam jako že jsou dobře sehraný a jsou to jako dobrý kámoši, takže jenom taková zajímavost. Třeba je o to důležitější v kabině, že nepřidá sice body, ale přidá třeba nějakou týmovou chemii. A co ty, Venco? No, jsem se tě právě, Jirko, chtěl zeptat, co to děláte v tom San Antoniu, protože tam zase během hry lítali netopíři a Masko to tam chytal do té síťky. A to se to opakuje, jako mi přijde jako každou sezónu, tak tam máte nějaký hnízdo teda, nebo? Já si myslím, že to musí být už nějak jako smluvený, aby to zaujalo lidi, protože ten maskot, že má připravený pořád ten vercajk na tu síť, který to chytá, ale teďka naposledy tam byl i třeba v hledišti Manu Ginobili, který, že ho slavně jednoho toho netopíra, kterého se nepodařilo furt chytit, tak už se naštval, sejmul ho rukou. Najdete si to na YouTube, pokud teda nejste příznivci netopíru, a tak ho tam jako vyzývali, jestli to nechce jít chytit, ale bohužel teda než stačil Manu zvednout, tak zakročil maskot. A já ještě doplním teda věc za sebe, samozřejmě odhalení sochy Kobeho Bryanta, který opustil ten svět před 4 lety, no nevěřím, že už je to tak dlouho, proběhlo před zápasem proti Denveru, který teda bohužel prohráli Lakers, a Kobe se teda zařadil se svou sochou mezi další velikány, který stojí před halou, jako je třeba Shaquille O'Neal, Jerry West, Kareem Abdul-Jabbar a mnoho dalších. Viděli jste tohletu událost? Určitě jsem to sledoval a je fakt, že teda Lakers mají tolik slavných hráčů, že už nebudou ty sochy mít kam dávat za chvilku. A klasicky se vyrojily spekulace o tom, jestli je ta socha jako správná pozice, není, ale to všechno jako utnula Kobeho manželka, která teda řekla, že on si to sám vybral, takovouhle sochu, nebo že on by tam chtěl být v téhle pozici, takže k tomu asi tohle. A neodpustím si ještě takovou malou poznámku, že pak se vyrojily i na sociálních sítích nápady, kdo by mohl být jako další socha Lakers, a byl tam taková jako velká zlatá socha rozhodčího, takže jak víme, tak Lakers letos suverénně největší nepoměr, co se týče počtu střílených trestných hodů oproti ostatním týmům. Zatím jim to teda nepomáhá, takže možná ještě pánové rozhodčí si budou muset nějakou dobu počkat na tu sochu. Můžu potvrdit, právě v tom zmíněném zápase s Denverem, tak to bylo na trestné hody, jsem si to zapamatoval, 22-6 a Jokiče tam řezali jak žito pod košem. A ještě si myslím, že bychom měli zmínit, že za tu dobu, co jsme se neviděli, tak hodně hráčů mělo vysoké bodové hody. Vyhrál nakonec tu přestřelku Luka Dončić, ale teda zapsali se i jiní hráči, tak to určitě stojí za zmínku. Kolik bodů to tam kdo nasázel? Luka Dončić 73, čtvrtý nejlepší výkon v historii po Chamberlain, Kobe Bryant, znovu Chamberlain a pak je už tedy Dončić.
Ale pár dní předtím, že jo, to byl Embiid, to byla přesně 70, že jo? Embiid dal přesně 70 a ještě bychom teda mohli zmínit Karla Anthony Townse, který dal 62, ale ne vždycky, na jeho příkladu je vidět, že ne vždycky ta vysoká bodová produkce od jednoho hráče je to pravý ořechový, ne, pro tým. Přesně tak, protože dal to v prohře, stejně jako Devin Booker, taky kolem toho času někde na tom konci ledna. A já jsem ten zápas viděl, jak to Towns dal 62, mohl dát i víc, ale on to hrozně honil, na konci fakt hrál to na sebe, najížděl hrozně na stílu do koše, ztrácel kvůli tomu míče, házel nesmyslný střely, až ho teda trenér musel několik minut dokonce sundat, protože fakt se to nedalo, on už pak ani neměl že energii se vracet do obrany a nakonec ten zápas teda s ním na střídačce prohráli, což bylo docela dost smutný. Ale na to se historie asi neptá, v té tabulce to má i doteďka. No. A nyní už pojďme přistoupit k hlavnímu tématu, k uzávěrce tradeů a trošku netradičně pojďme začít tím, co se nakonec nestalo a hodně se spekulovalo o tom, že by se to stát mohlo. Tak co tam máte? Tak asi začněme u toho Dejounteho Murrayho. Tak proč nakonec zůstal v Atlantě? Já teda jsem to sledoval docela s napětím a věřil jsem tomu, že někam půjde a mně by se jako líbilo rozdělit tu dvojici Trae Young, Dejounte Murray. Podle mě to úplně nefunguje. Dejounte Murray je opravdu hráč vyložený na pozici 1. Ta na pozici 2 je prostě poloviční. A no v zásadě asi Atlanta za něj prostě chtěla hodně. Oni by byli snad ochotní ho pustit, ale chtěli za něj fakt dost. Já vím, že třeba z New Orleans to ztroskotalo ty rozhovory na tom, že chtěli z New Orleans Herba Jonese, což je jejich jakoby mladý hráč, druhý rok, jeden z nejlepších obránců v lize, takže nechtěli ho v žádném formátu dát. Pak tam byli s Torontem, že jo, nějaký námluvy, tam to teda taky nedopadlo, takže nevím, jestli máte ještě nějaký bližší info, proč nakonec Dejounte Murray se nikam nestěhoval. Já jsem hodně slyšel taky o Lakers, který se objevují ve většině těch rumorů vždycky, ale jsem třeba četl, že to byl jako fakt jeden z týmů s nejvážnějším zájmem. Nakonec to teda nedopadlo, oni ani nemohli ani nabídnout tolik, kdyby chtěli, kolik Atlanta požadovala. Obecně je tady vidět, že s těma výběrama v prvním kole, takže pořád hodně vysoko nastavená laťka kvůli tomu tradu Gobera před rokem a půl, kde to bylo tenkrát, myslím, 5 výběrů v prvním kole. A je to takový hodně pokřivený ten trh, asi ještě bude trvat, než se to vrátí trošku do normálu. A tím rovnou bych se obrátil k Lakers, který teda taky nebyli vůbec aktivní, což se nečekalo. A souvisí to s těma pikama, protože i v téhle trade deadline, i v těch předchozích letech, vždycky tam často byly zahrnutý právě ty first round piky a Lakers se jich prostě nechtějí zbavit, takže oni tohle to dát nechtějí. Pak třeba nějaký hráč, od nich by byl zájem, by byl třeba Austin Reeves, který ho taky samozřejmě dát nechtějí. Takže Lakers oni ani možná moc neměli jak, protože oni by třeba nějakého roleplayera přivedli, ale nechtěli se prostě zbavit těch piků. Jo? A když pak vidíš jako v lize, jakým způsobem ty ostatní týmy to rozhazujou, tak možná nakonec Lakers dobře udělali, jo? Že se toho úplně nezbavili té budoucnosti. Na rozdíl třeba od nějakých jiných týmů, o kterých se ještě dneska pobavíme. Je to tak, ono je vlastně obecně se dá říct, že přibližně 3/4 těch výběrů v prvním kole draftu, který se dali s nima nějak operovat, tak má v moci aktuálně nějakých 10-11 týmů, takže zbytek ligy nemá moc žádný ty asety, který mohl použít v těch výměnách. Takže Lakers nakonec nic, ale aby teda jejich manažer Pelinka neschytal ještě větší hejt na sítích, jako schytal, tak podepsal aspoň teďka Spencera Dinwiddieho, který se ocitl bez angažmá po trade deadline, byl propuštěn svým novým týmem. Co říkáte na tuhle akvizici? Rozhodně jim to jedině může pomoct, tak Dinwiddie umí zaskórovat, bude tam další možnost do toho útoku. Ve chvíli, kdy jsme se tady bavili minulý díl, že třeba Reeves a další hráči, že nenaplňují ten takový potenciál nebo to očekávání, který od nich bylo, tak Dinwiddie to dokáže jít třeba vzít v závěru na sebe, takže uvidíme, jak se dostane k míči a jestli opravdu pomůže, ale za mě aspoň něco udělali, protože Lakers jinak teda trošku zklamání, že nic neudělali, takže aspoň teda ten Dinwiddie za mě dobrý. Jo, já si úplně dokážu představit druhou pětku vedenou Spencerem Dinwiddiem a Christianem Woodsem, to jako bude postrach NBA, takže za mě spíš nejsem úplně fanoušek tohohle hráče. Když to zejména srovnáme s loňským rokem, kdy Lakers na tom byli velmi podobně, co se týče bilance zápasový výherní, jako jsou letos, ale přišly radikální změny, že v čele s tím, jak vypakovali Russella Westbrooka, přivedli LeBronovi a AD mu pomoc.
Tak letos se nic nekonalo a obávám se, že nezapakujou ten svůj run v poslední třetině sezóny jako v loňském roce. Nebo vidíte ještě nějakou šanci pro ně, že se teďka LeBron přepne do playoff módu? Myslím si, že když se Lakers dostanou do playoff, tak můžou pozlobit stejně jako loni i z těch jako nízkých pozic, co ukázali, takže bych je úplně neodepisoval, ale je pravda, že loni prostě udělali ty velké změny a ten tým hodně obměnili a to jim pak pomohlo a vlastně to takhle nastartovalo, jak už si zmiňoval, takže letos uvidíme, mně trošku přijde, jak kdyby ten LeBron už tak jako vypnul, že vyhráli ten turnaj a vlastně jsou jako spokojení, tak dostali dobrý odměny, jsou zapsaný jako první výherci nového turnaje, ale tak ten prsten asi on by stejně jako měl chtít, no, tak já nevím. To víš, že ho chce a já si myslím, že jo, že zapnou, že ještě mají prostě úroveň, na kterou oni můžou přepnout a jsou hodně zkušený, ale že by udělali s tímhle týmem titul, tomu asi nevěřím. To už jako loni teda našli takový recept na Denver, že prohráli 4-0, takže jako nevím, jak jinak by třeba Denver, třeba kdyby oni narazili na Denver, tak si myslím, že nemůžou ho jako vyřadit v playoff. Ale třeba někoho překvapit, někoho z těch mladých týmů, třeba díky těm zkušenostem, je to možný. A já bych ještě zmínil jeden tým určitě, který nic neudělal překvapivě, a to je Chicago Bulls, od kterých se očekával velký výprodej. My se o nich bavíme poměrně často, že to je takový tým, co poslední roky přešlapuje na místě, že úplně ta éra Demara DeRozana a Zeka Levína určitě nepřinesla to, co se očekávalo. Tak proč Chicago nikoho nevytradovalo, nic neudělalo? Podle mě jeden z faktorů bude, že Zach LaVine, který figuroval ve většině těch variant tradeových, tak se zranil nedlouho, pár dní nebo malých málo týdnů před uzávěrkou výměn. A on už má historii zranění, bohužel, má obrovský kontrakt, tak o tom tady, myslím, Tomáš mluvil v minulém díle. A takže není za těch lehkokolností snadný se ho zbavit. Navíc já jsem se teda dočetl, že majitele klubu byli připraveni to dostřelit, ale generální manažer nebo prezident basketbalových operací Karnišová si je přesvědčil nakonec, aby ještě to zkusili s tím stávajícím jádrem. Možná se trošku namlsali i tou výhrou krátce před uzávěrkou nad Minnesotou, lídrem západní konference. A taky třeba tím faktem, že Kobe White má breakout sezónu, tak třeba si fakt myslí ještě, že z toho něco vykřesají. Oni nehrajou špatně, oni se docela zvedli a myslím si, že play-in by je nemělo minout, pokud jim vydrží tahle forma, ale co z toho, je to takovej, jsou v té pozici, co vždycky říkáme, že jsi tak někde uprostřed a co s tím dál, jako ty nemáš moc kam se posunout, vejš? Jo, je to prostě nejhorší pozice v té lize, jakou můžeš mít a podle mě stejně to budou muset rozstřelit, protože jim nic jiného nezbyde. Oni jako nemají jako šanci ani ambici jít někam vysoko v playoff a takže podle mě to nějak rozprodat a budovat to od znova je jediná možnost, takže si to jenom oddálili teďka. No. Jako hodně lidí se ptalo na Demara DeRozana. Ještě Caruso se hodně zmiňoval. Na Alexe Carusa hlavně, no, což je takový hráč, kterýho by hodně týmu chtěl, protože toho můžeš jako, je takový platnej do obrany, do útoku, můžeš ho prostě, jako ten hotový hráč, ho můžeš vzít a rovnou ho strčit do týmu a bude platnej. Ale oni za něj zase chtěli jako hodně, no, že právě chtěli nějaký kompenzace, co se týče hráčů, i třeba ty draft picky. Takže nevím, no, DeMar DeRozan třeba ten se nechal slyšet, že si dokáže představit jako pokračování pak v Chicagu, že ten vlastně taky mi přijde, že nemá úplně ty ambice, protože toho by třeba týmy brali, ale už do takový té role třeba sixmana, nebo za menší prachy do takového prostě zkušený hráč na lavičku, třeba zkušený hráč, třetí, čtvrtá pozice v útoku, ale to jemu se úplně nechce. Já mám z něj pocit, že on bude radši jakoby malá ryba, velká ryba v malém rybníce relativně. A ještě taková zajímavost, po tom, co Karnišova se spolu začali v Chicagu úřadovat před těmi třemi a půl lety, tak tam bylo, že několik těch tradeů, Čevič, Caruso a další, a DeRozan právě třeba. A od té doby, už 3 roky téměř, oni nepřivedli v tradu žádného ani jednoho hráče. A což mi přijde zvláštní, s tím jako fakt nic nedělá, že si myslí, že jako se to prostě sehraje a najednou budou hrozně dobrý, že i teďka se mu podařilo ty majitele nějak jako ukecat, tak úplně nechápu přesně, jak říkal Vencat, kam tím jako mířej. To zvláštní. No, pojďme dál. Ještě by mě zajímal jenom váš názor. Já jsem třeba osobně čekal, že Warriors něco provedou, protože to je opravdu agonie sledovat, zejména Klay Thompsona, který už asi definitivně přišel o svoje místo v sestavě, která uzavírá zápasy a je to docela smutný to sledovat. A přiznám se, že jsem úplně zapomněl, že mají na soupisce Chrise Paula. Teďka jsem ho viděl, jak Curry dal ten úplně nesmyslný buzzer beater
včera v poslední vteřině a že se tam s ním šel právě plácnout Chris Paul, tak jsem si jako řekl, no jo, ale on tam vlastně hraje Chris Paul, jsem úplně zapomněl. Tak jste překvapený, že oni nic neprovedli? Já se bojím, že je už nikdo nechce, že nemají jak se třeba těch hráčů zbavit, takže tam jedině z hlediska třeba nějakých kontraktů končících a tak, že by někdo měl zájem, ale popravdě Warriors jsem úplně nesledoval, ono se o nich ani moc nemluvilo, nebyl tam jako nějaký jakoby rumors, že by byl zájem o některý jejich hráče nebo tak. Tak bavili jsme se minule, že tam je třeba ten Kuminga a nějaký tady ty mladší hráči, o který by zájem byl, ale tak tam asi tím, jak právě hrajou ty starší i ty mladší špatně, tak oni jako vlastně teď nevědí asi koho se zbavit nebo co dělat. Je fakt, že oni právě k Kumingu teďka zase nechali víc hrát a je to jako ku prospěchu. Teďka Golden State udělali pár jako vítězných zápasů, docela nehrajou špatně, takže možná, že Kumingovi se blízká na lepší časy v Golden State. A u toho Claye jenom mě tak napadá, že on jak hází ty cihly, tak už si okolo sebe postavil zeď a to už jako tam asi ani trade neprojde. Jo, ty mýmy na Claye, to je přesně jako to Claye, nemohlo by si střílet trošku míň a on 4 prsteny, takže... A třeba ještě přijde jeho chvíle, protože střelec se, jak víme všichni, pozná podle počtu pokusů. A úplně jenom nakonec poslední hráč, který mě překvapilo hodně, že zůstal tam, kde je, a to je Bruce Brown, který mu by podle mě slušelo být v nějakém playoff týmu, ale zůstal bohužel v Torontu pro něj a pravděpodobně si playoff nezahraje nebo jenom velmi krátce. Já jsem teda osobně ho viděl třeba v Sacramentu, myslím si, že se na něj myslelo a určitě další týmy. Je třeba ještě nějaký jiný hráč, kterýho jste překvapený, že se nestěhoval? To spíš zapadá do toho, co si říkal, mě překvapilo Sacramento, že vlastně taky nic neudělalo. To patří do tady tý, o čem se bavíme, nebo i New Orleans, kde Pelikáni se byli v nějakých těch rumors, oni snažili se někoho udělat, ale vlastně se jim to nepovedlo a jak Sacramento, tak Pelicans vlastně taky zůstali bez změny, což jako jim taky v tom playoff runu nepomůže ani jednomu z týmu. Myslím si, že ty potřebovali posílit, aby mohli pomýšlet na nějaké lepší výsledky. Paráda, tak se pojďme přesunout na trady, co se doopravdu staly. A já jenom shrnu, že už minule jsme se věnovali tradu mezi New Yorkem a právě Torontem, kdy se do New Yorku do Madison Square Garden stěhoval Anunoby a Precious Achiuwa za Beretta a Quicklyho. A já bych rovnou zůstal u New Yorku, který udělal ještě jednu velmi zajímavou výměnu, možná jedno z největších jmén, teď bych to nepoplet, Bojan Bogdanović se stěhuje taky do Big Apple a ještě zkušený Alec Burks. Co na tuhletu výměnu říkáte? Jo, tak já myslím, že Knicks věděli, co dělají a tato výměna se jim fakt povedla, protože oni už i loňský playoff měli problém s tím, že jim právě třeba chyběli hráči s nějakou jakoby větší produkcí, třeba z lavičky nebo nějaký prostě 4., 5. hráč, který by třeba pomohl tomu jádru nebo těm hlavním skorerům. A oni teda vlastně přivedli zkušenýho Bojana Bogdanoviče, toho chorvatského, a Aleka Burkse, který taky dobrý střelec a má ještě tu výhodu, že i pod Tomem Thibodeauem hrál, takže ho jako úplně nepřekvapí Tom Thibodeau jako coach, což jako ne každý hráč jakoby pod ním hraje rád. A vlastně dali za něj jenom Evana Fourniera, který stejně už ho Thibodeau odepsal, a vlastně jediný cenný hráč, kterýho se zbavili, je Quentin Grimes. Což mi přijde, že to je takovej hráč, vlastně defenzivní hráč, a přivedli místo toho střelce, takže přivedli to, co potřebovali. A myslím si, že to poskládali hodně solidně teda Knicks, že panuje tam poměrně velký optimismus v této sezóně. Přesně jak jsi říkal, oni za něj vlastně ani jedný v té výměně se nevzdali ani jednoho výběru v prvním kole draftu, což je opravdu obdivuhodný výkon od jejich managementu, a tím pádem mají dost aktiv a místa, neplatí třeba ani daň z luxusu aktuálně, takže klidně můžou v off-season si dovolit nějaký velký podpis. Trošku teda problém je, že letos v létě nebude k dispozici moc velkých jmen na tom trhu volných hráčů, ale je určitě fajn být takhle flexibilní. No, já musím říct, že za mě osobně já je tipuju na finále východní konference, protože má se jim ještě vrátit Mitchell Robinson, hlavní pivot, který se zranil dříve v sezóně. Měl úžasný vstup do sezóny, je to jako výtečný defenzivní hráč, opravdu bestie na doskoku, a měl by být ještě před playoff k dispozici. A já bych k tomu ještě dodal, že díky tomu, to je taková ta štěstí v neštěstí, že díky tomu, že se zranil Mitchell Robinson, tak pořádnou šanci dostal Isaiah Hartenstein, který to chytil za pačesy, a vlastně to, co tam vlastně přinášel Robinson, tak tam on přináší taky. Je to
vynikající obránce, extrémně dobrý doskakovač, má vynikající čísla, co se týče, že drží soupeře, prostě kdo proti němu se snaží přes ní dát koš, tak má velice nízkou úspěšnost. Takže oni mají teďka jako 2 vynikající defenzivní pivoty, takže jestli se Mitchell Robinson vrátí, ještě stihne playoff a dostane se do nějaké formy, tak vlastně tu pozici mají ohromně silnou. A i třeba mě překvapil právě ten DiVincenzo, tam, jak jsem říkal na začátku, tam může být i ta sehranost s těma bývalýma spoluhráčima z univerzity, což je taky takový hráč, co jako různě po lize cestoval, nikdy se úplně neohřál, tak tady prostě se chytnul, taky jakoby sází trojky takže Knicks, kterým bylo dlouhodobě vyčítáno, že mají úzkou rotaci, tak mají poměrně teďka širokou, mají docela na výběr. To je otázka, jak se s tím popasuje Coach Thibodeau, který je známý tím, že rád hraje svoji základní 5 až do mrtva, takže tam jsou třeba back-to-back zápasy, kdy on hraje prostě třeba 3 lidi 40 minut. Jo. Takže já vždycky říkám, že Tom Thibodeau by byl ideální coach pro druhou pražskou třídu, protože to jsou vždycky se ptám, jak jste hráli a to jsou výmluvy, no, že jich bylo 9 a nás 6, nedalo se to hrát, tak 6 to je ideální počet pro kouče Thibodeaua. Ale pokud oni zapracuje ty nový hráči a dají to dohromady, tak si myslím, že můžou jít daleko, ale já zatím nevím, jakoby ještě nějaký jako finální verdikt si ještě nechám. Jakoby až před playoff třeba nějakou predikci. No k těm Knicks minule já jsem říkal, že mi přijde, že si připravují místo ještě na nějakou jako větší hvězdu, že podle mě to Anunoby jako nenaplňuje a teď si nejsem jistý, jestli Bojan Bogdanovič nebo Burke to jako naplňujou. Takže rozhodně ty trady nejsou špatný, jako je to povedený, ničeho se jako nikoho zásadního se nezbavili, ale že by nějak to nějak byla velká jako nějaký velký vylepšení, to tam zase taky nevidím. No, myslím si, že dlouho si fanoušci Knicks přejou prostě, aby tam přišlo nějaký velký prostě all-star jméno a to se nestalo, ale ten tým určitě posílil a jsou jako jedni z těch, který jako určitě pak na konci budu chválit za tohle tradovací období. Klidně pochval hned a jenom podotknu, že oni už mají na soupisce 2 all-star hráče, loňskýho all-star hráče Randla a letošního poprvé Jalena Brunsona. Takže v New Yorku se dočkali, sice asi trošku jinak než čekali, ale museli si ty all-star hráče vytvořit, když tam žádný nechtěli chodit. A z těch dalších týmů já bych navázal třeba Indianou, protože ta přilákala taky asi možná vůbec největší jméno, co změnilo dres tenhle rok, a to je Pascal Siakam z Toronto. A stálo je to 1 Bruce Browna a 2 výběry v prvním kole. Co říkáte na tuhletu výměnu? To už se stalo, že pár týdnů zpátky už jsme viděli konkrétní výsledky, jak to funguje. Za mě super, oni prostě měli slabinu pod košem, jednoznačně Indiana na doskoku. Tam jediný pořádný hráč pod košem je Miles Turner a ten třeba není úplně jako extrémně dobrý, co se týče obrany 1 na 1, že tady třeba Pascal Siakam, když budou třeba hrát proti někomu jako Milwaukee, tak Pascal Siakam je ten, kdo bude bránit Janise a Miles Turner tam spíš bude vypomáhat na blok, takže on jim může hodně pomoct, zároveň je to pohyblivý hráč, je to šampion, že? Má zkušenosti obrovský, taky je to hráč, který už ve své kariéře byl v různých pozicích. On může být jako první option v útoku, ale může být i takový jako hráč spíš do defenzívy, jo, pomoct. Takže myslím si, že ještě podle mě až se víc sehrajou, tak to bude ještě lepší. A tím, že je to taky pohyblivý hráč, tak se hodí do toho jejich super rychlého stylu. Určitě bude dát spoustu lehkých košů po Haliburtonových přihrávkách. Přesně tak, on dokonce patří v nějaký statistice breaku k hráčům, který nejčastěji zakončují protiútoky, což přesně zapadá do hry Indiany, kterou se prezentujou. A na obranné polovině jim chyběl ten hráč, který by zhodil na Janise, na Tatuma a konečně ho našli právě v Siakamovi, takže pro ně je to úplně skvělá volba. A navíc jemu končí smlouva, ale předpokládám, že je tam nějaká domluva, že po sezóně budou pokračovat ve spolupráci, jinak asi by za něj nedávali to, co za něj dali. Ale teda Indiana jenom neposilovala. Oni se teda i zbavili Buddyho Hielda, zkušenýho hráče, trojkaře, který bych si taky řekl, že do toho systému zapadá, ale proč teda Buddy Hield šel pryč? Ten už tam byl dlouhodobě nespokojený, že má málo míčů, málo střel, aspoň teda na něj. On je, že jo, ten takzvaný volume shooter, že hodně střílí rád. A už jako se tam fakt ozývaly signály i při loňský trade deadline, i v off-season, že tam prostě nechce být. Tím, jak se sází na Haliburtona, oni tam, že ho přišli tenkrát z Sacramento v tom balíčku, tak on si asi myslel, že ta role bude prostě třeba srovnatelná s ním, ale jak Haliburton teďka vystřelil, tak už ten Hield asi viděl, že tam fakt pro něj víc místa nebude.
Floridaře a bude zkoušet štěstí ve Filadelfii. Mně to ze strany Pacers přijde nakonec velmi povedený, protože, jak už jste říkali, Siakam je skvělý fit a za Hilda dostali jako další hráče Marcuse Morrise a Korkmaze a nějaký piky, takže jako celkově hodně povedený a ten tým se mi líbí, jak je poskládaný a jak to jako posilujou a Indiana si myslím, že bude mít ještě budoucnost. Jo, a s tou budoucností oni de facto z těch pozic těch 2-3 se zbavili, nebo Buddy Hield, jo, Bruce Brown, tak se zbavili jako zkušenějších hráčů a vsadili to teda spíš na ty mladší, co letos hrajou docela dobře, Maturin nebo Nesmith. Ještě přivedli jednoho hráče jako takovou náhradu za Hielda právě ze San Antonia, Douga McDermotta, což je trojkařský specialista, letos 44% kariérně to má nějak podobně, takže úplně fakt elita z všech elit. A on teda nestřílí tolik, ale myslím si taky, že třeba je to takový ten střelec z lavičky, kdy ho tam dáš a on dokáže nasázet rychlý 3-4 trojky. Tak třeba jako bude lepší než ten Hield, který chtěl víc těch minut, víc toho prostoru, že to bude taky dobrá pro něj, dobrá akvizice. On už tam i hrál dokonce, myslím, takže už má taky zkušenost s tím systémem. Pro mě je jenom otázka, jestli si Hield v Sixers pomůže, jestli jakoby těch míčů bude mít víc. Teda, což... Pojďme rovnou klidně k ním přejít plynule. Já jsem docela překvapený. Je potřeba teda zmínit, že se zranil, pokud to někdo neví, Joel Embiid. Sixers kolem toho hodně mlžej. Proběhla nějaká operace, zranil si teda meniskus. Už po druhý v kariéře. Minule, když si to udělal, tak byl výrazně mladší. Je to nějakých už 6 let, možná víc. A seděl s tím do konce sezóny. Oni teďka jako tvrdí, že existují možnosti, že se ještě vrátí. Já osobně tomu moc nevěřím. Nebo prostě 30 má v historii spousty zranění. Nevím, tak třeba budu příjemně překvapený. Ale co říkáte teda na jejich trade deadline? Tak pokud by Embiid se nezranil, tak samozřejmě Buddy Hield by mohl být takovej ten dílek do skládačky, který by třeba posílil jejich šance na nějaký jakoby útok třeba na titul nebo aspoň třeba na finále. Ale teďka pro mě je to celý takový, jak říkáš, je to zahálený tím Embiidovým zraněním, takže jako může to být výhoda v tom, že Buddy Hield nebo Tyrese Maxey teďka budou mít třeba víc prostoru, takže bude to víc stát na nich. Třeba tam nebude až takový tlak na vítězství úplně v každém zápase, takže třeba v tomhle tomu oni dostanou větší prostor, ale nevím. Je mi ho líto teda Embiida, jak já ho teda kritizuju vždycky, tak tady je mi ho fakt líto, měl, jako letos hrál ještě líp než loni, takže opravdu hrál famózně a bohužel. Určitě mu prospěla i změna na trenérském postu a měl to rozjetý možná na obhájení MVP, byl jeden z užších kandidátů. Teďka teda minimálně kvůli tomu kritériu, že musíš hrát minimálně 65 zápasů, aby se mohl ucházet o tyhle ocenění, tak o toho přichází. Když jenom tak odbočím, jak vidíte teďka tu konverzaci o nejužitečnějšího hráče, kdybyste si měli tipnout? To si mě zaskočil, ale jako na první dobrou bych řekl Jokic, ale když se nad tím zamyslím, myslím si, že bude rozhodovat nakonec rekord týmu, jako kdo bude výš z těch týmů, třeba když by Oklahoma vyhrála základní část, nebo aspoň západ, tak bych to podle mě dali třeba Alexandrovi, Gilgeous Alexandrovi, takže pokud třeba Denver vyhraje základní část, tak třeba Jokicovi, ale musel bys to víc promyslet teda, to jsi mě překvapil. Tak v té konverzaci je SGI, Jokic a pak se to tam tak teďka skáče bez toho Embiida. Taky si nedokážu teď, jako, že bych dal nějaký jasný tip, kdo to nakonec vyhraje. Já si osobně myslím, že by se mohlo rozhodovat právě mezi Gilgeous Alexandrem a Lukou Dončičem, ale za předpokladu, jak podotkl Tomáš, že si Dallas trošku vylepší tu bilanci. Aktuálně oni se pohybují, že někde na 6., 7., 8. pozici, takže na těch play-in pozicích. Ale oni byli taky hodně aktivní, pojďme k ním přejít, takže třeba není vyloučený, že se ještě dostanou výš a doženou tu nejlepší 4 týmů na západě, která je vyrovnaná. Tak Venco, jako místní expert na Dallas, co se tam událo? Tak proběhly vlastně 2 takový zajímavý trady. Byl odejít Richaun Holmes a přiveden Daniel Gafford z Wizards, což je takovej nějaký trošku menší pivot, atletický,
A potom teda velká nespokojenost nebo takový nenaplnění očekávání od Granta Williamse taky vyplynulo z toho, že vlastně za půl roku bo to tak byl taky odejít a ještě v balíčku se Setem Karim a first round pickem teda tak byl vyměněný za PJ Washingtona, což je takovej 4 power forward, no. No já nejdřív to nechám vás okomentovat a pak to vysvětlím. Za mě Dallas teda aktuálně si pomohli, o něco silnější budou, ale jako velká hitparáda to není. Zase u toho Gafforda se řeší, že to je podobný typologický hráč jako Blake Lively, ale to není špatný mít dva takovýhle hráče dohromady. Oni de facto díky tomu asi nemůžou hrát úplně spolu moc minut, ale máš dva hráče, přitom Lively taky bývá zraněný, takže máš dva hráče, máš jistotu, že tam budeš mít ten typ tohohle pivota, kterýho oni chtějí mít, prostě atletickýho, co zakončuje loby, dobře blokuje, jo, běhá tam zpátky. Takže takovýhle hráče a k tomu teda PJ Washington, což teda je to jako solidní hráč, nemyslím si, že nějaké jako extra posila, ale typologicky, že to je hráč, který umí jako najet, umí vystřelit, takže jako určitě talentovanější ofenzivně než Grant Williams. Ale já bych teda ještě k tomu Dallasu, jo, jak už zmiňoval Venca. Oni zase v těch tradech se zbavili first picků. Oni fakt first picky rozdávají prostě na počkání. Jo. Kdokoliv chce first pick, tady máš first pick. Takže Dallas s tímhletím strašným způsobem obětuje budoucnost. Oni teďka všechno sázejí na tu kartu, že udržejí Luku Dončiče, protože ten má, myslím, ještě 2 roky, že jo? A Luka Dončič se netají tím, že chce hrát v silným týmu, který prostě bude útočit na playoff. Takže oni tak nějak jako přijde až trošku jako zoufalé, se snaží poskládat nějaký tým, co by v tom playoff jako by byl vysoko nebo mohl někam útočit, aby toho Luku Dončiče teda udrželi, jo, za každou cenu. Ale myslím si, že v téhle honbě zatím jako momentálně nejsilnějším týmem pro ten aktuální úspěch se zbavují prostě budoucnosti. Takže jim, když jako Luka Dončič odejde, tak to bude pohroma, protože oni nemají draft picky, jo. Není to zase tak úplně populární destinace Dallas, aby prostě přivedl velký hráče z off-season. Takže no, nevím Dallas. Podle mě to nedělá úplně dobře jejich management. Bude naprosto souhlasím, já jsem se na to schválně podíval blíž a Grant Williams, on je nestál jenom ten jeden pick, který odeslali teďka s ním do Charlotte, což je mimochodem top 2 protected, což znamená, že když to bude draftovaný, že jo, 3 a dál, jenom na první 2 místa, tak Dallasu ten pick by zůstal, což je jako nepravděpodobný, ale jak by to bylo od 3. dál, což jsou taky velmi cenné pozice, tak už by o to Dallas přišel, o ten svůj výběr v prvním kole na úkor Charlotte, což je jako velmi málo chráněný ten pick. No a ještě oni jeden, že ho pick vynaložili na to, aby toho Williamse přivedli před sezónou, před půl rokem. A to je teda dobře, je to za hodně dlouho, je to 2030, ale to je zcela nechráněný zase výběr v draftu, takže a ten patří teda San Antonio shodou okolností teďka. Takže Wemby bude mít třeba 1 draftu spoluhráče, protože kdo ví, kde bude Dallas a kdo bude Dončit za 6 sezon. Že jo? No. Hodně si zahrával, jak řekl Tom, ale pokud to skončí titulem letos příští rok, tak asi těžko jim budeme to mít za zlý. A stejně tak fanoušci Dallasu. No, já si myslím, že jste to vlastně uhodili hřebíček na hlavičku, nebo Tomáš to pojmenoval dobře, že tam celý ten tým sází na tu jednu kartu a to je Luka Dončič. A prostě okolo toho se to celý točí. A teď je tam jako víc faktorů, samozřejmě to, že se i ukazuje, že on nějaký dalšího silného jakoby hráče vedle sebe moc jako nesnese nějakou jako velkou hvězdu, takže teď jako, ale snaží se ho tam udržet, aby teda, takže musí poskládat ten tým nějaký, aby byl konkurenceschopný a je to hrozně těžký to jako poskládat a dost trošku jako poslední roky experimentujou s tím. Ale to, že se proslýchá, že prostě Luka by mohl odejít za ten rok a půl, kdy mu končí smlouva, tak to prostě ten strašák je a oni to na něj vsadili prostě, že to okolo něj se postaví, je mu prostě 24, furt prostě naděje a to, takže ho tam chtějí udržet a to vede prostě tady těm všem jako věcem, co se tam dějou. No. A je to trošku na úkor pak nějaký té vzdálenější budoucnosti, ale jim jde prostě o to toho Luku udržet a poskládat to okolo něj a nějak tak i jak třeba on si představuje. Což jako Luka to komentoval tak, příchod těch 2 nových hráčů, že je velmi nadšený a po té první hře, jak vyhráli a já teď už to nepamatuju, kolik Gafford dal bodů, nějak jako docela 19 bodů a dostával tam ty lobby a jako fakt to měli jako krásný konečný, tak on byl jako nadšený a je to přesně, že oni i typologicky takovýhle hráče hledají, jako je ten Lively nebo Gafford a ten Grant Williams byl prostě zklamání, to jako nevyšlo jako z více důvodů, jak že dával jenom 8 bodů za nějakých 26 minut, tak i jako
asi si nerozuměl s tím Lukou ve smyslu, že ten Williams je takový vokální a prostě Luka tam je jako boss, že jo. To měl stejný problém i Porzingis tenkrát a takhle, takže tam, když někdo do toho bude kecat, tak to se zlou potáže nejspíš. No. Ale já, když jsem se na to díval, tak Richard Hulse dával právě 3,6 bodů, Grant Williams 8 a Seth Curry 4 body na zápas. A samozřejmě, že teď se uvidí, jak oni se začlenění a jaká bude ta jejich role, ale ten PJ Washington třeba měl necelých 14 bodů a jako, že jako podle nějaké statistiky, když se člověk podívá, tak to dává smysl a jakoby, je to určitě jako vylepšení nějaký určitý. A uvidíme, jak to bude fungovat, ale je to na úkor teda nějaký té budoucnosti, ten pick, ten jako mrzí. No. Já bych ještě teda k Grantu Williamsovi, že jak říkal Venca, že měl třeba jenom těch 8 bodů, tak on měl třeba asi jenom třeba 3,5 doskoku na zápas, což je strašně málo na power forwarda a k tomu taky vyměnil boty. On hrával v botách od Luky Dončiče a změnil to na Jasona Tatuma, takže to si myslím, že byl možná poslední hřebíček do rakve. Takže dávejte pozor, jestli se nechcete znelíbit Dončičovi, co nosíte, a pokud si pozor nedáte, tak se třeba vám stane, že se ocitnete v Charlotte a to byste si určitě nepřáli. Pokračujeme dál a pojďme třeba na Milwaukee, ať se vrátíme zase do východní konference. Tak samozřejmě největší akvizice, kterou oznámil sám její přední aktér v podcastu. Patrick Beverley oznámil v podcastu Patricka Beverleyho, že tedy je vytradován do Milwaukee za Camerona Payna, neboli Campaigna. Otřese tahle ta transakce celou ligou? No v očích Patricka Beverleyho asi jo. Ten teda hodně rád mluví o Patricku Beverleym. Já, jestli můžu, nejvíc, co mě na tom pobavilo, na tom tradu Patricka Beverleyho, bylo, jak to okomentoval Robin Lopez, který teda chudák byl odejít. Asi jeho sourozenec nemá takový páky v Milwaukee jako Thanasisův sourozenec, takže ten psal na Twitter, že mu bylo ctí být 1,5 hodiny spoluhráčem Patricka Beverleyho a pak teda, když už viděl, že je vytradovaný, tak si na lavice četl knížku teda, takže je to spíš taková jako humorná vložka, no a Patrick Beverley, ten se do toho hned jako vložil. První zápas tam začal prostě mazat tabulku a kreslit hráčům, co mají hrát, takže jako, nevím, jako v nějaký humorný rovině možná jo, ale co v nějaký sportovní, může jim nějakým způsobem pomoct. Mě k tomu ještě spíš napadá, jestli se inspiroval Patrick Beverley Jaromírem Soukupem, nebo to bylo naopak, protože mě to trošku připomíná, ale myslím si, že Bucks to jedině může pomoct trošku na té obranné polovině, protože tam opravdu Lillard je špatný a ten Patrick Beverley přece jenom je branej za docela kvalitního obránce s tlakem na míč, tak tam jako nějaký vylepšení to je, ale jak si Jirka ptal, jestli to nějak změní tu ligu, tak za mě teda vůbec. No. Takhle, Patrick Beverley je to dobrý obránce, není to tak dobrý obránce, jak on si o sobě myslí samozřejmě, jo? To zase je potřeba uvést na pravou míru. A když jsme u Milwaukee, mohli bychom ještě možná i zmínit další změnu, co tam proběhla, a to je na pozici kouče. Každopádně to už není tak aktuální, ale pořád určitě ožehavý. Před sezónou tam přišel bývalý asistent z Toronto, Adrian Griffin, jeho první štace jako hlavního kouče. On tam přišel vlastně v situaci, když jsem si vzpomínal, jak to bylo, kdy ještě nebylo jasný, jestli Janis znovu podepíše nebo ne. Takže ono se taky mohlo stát, že Janis odejde a on bude koučovat nějaký mladý tým bez ambicí, což by pro ně jako pro začínajícího kouče byla určitě lepší situace. Nakonec ale přišel Lillard, Janis promptně řekl, tak já teda jsem spokojený, zůstanu tady, a Griffinovi tady spadnul do klína tým s ambicema na výhru úplně celé ligy. No a nějak si to nesedlo. Mimochodem, tam je zajímavý, že oni před sezónou mluvili i s Nickem Nursem, že by třeba vzali Nicka Nurse, ale že třeba prej sám Janis, jakoby jeho názor byl takový, že chce radši Griffina než Nurse. Takže přivedli tady právě mladýho kouče a je k tomu jako pěkný článek, k tomu vydal CBS Sports, tam je jako 9 incidentů, které vedly k odvolání Adriana Griffina. Ono je to strašně zajímavé, protože v NBA, jako, i když se ten tým, že jo, ho odvolal v situaci, kdy oni to měli asi 30-11 nebo kolik, že jo, jako Milwaukee, když nehrál třeba tak dobře, jak doufali, tak pořád jako vyhrávali. Ale tam prostě to nesedlo a
hrozně jakoby z toho článku, nebo pak i z nějakých jakoby inside informací vyplývá, že Giannis, jakoby za mě, já tomu říkám, že on zlebronovatěl, jo? Že on úplně od začátku, teda on úplně problém na začátku byl, že Adrian Griffin úplně před sezónou se nepohodl s Terry Stottsem, což je jako zkušený kouč, který tam měl být asistent, měl být jako specialista na útok, a ten byl 14 dní před začátkem ligy, prostě se nepohodl s tím Adrianem Griffinem a byl prostě odvolán. To byl první problém. No a potom pak jsou ty různý incidenty, kdy třeba hráči, i Giannis třeba, jo, změnil prostě akce, jsem si přesně vzpomněl na toho LeBrona, jo, že mu třeba řekl, ne, Griffin to chtěl hrát nějak a Giannis jinak a kolikrát prostě po zápasech se pak hráči scházeli a bylo to takový, jakože si říkali, jakože to chtějí hrát jinak, tak mně přišlo, že ten Griffin pak z toho byl takový chudák, že už se pak bál do toho nějak šáhnout, jako jo, takže... Hodně přesně tohle bylo vidět třeba v obraně na způsobu bránění pick and rollu, kdy Griffin po nich chtěl, aby víc ten podkošový hráč, buď Lopez nebo Portis, vyrazili proti právě, udělali ten show takzvaný na hráče s míčem, ale oni to nerespektovali a právě přesně se stahovali spíš jako na tu čáru trestního hodu nebo do bedny a úplně tohleto, co kázal Griffin, ignorovali. Jo, a pak přesně, jestli si vybavíte, on samozřejmě poslední hříbší Jurak byl ten legendární Giannisův proslov, kdy říkal, že musí hrát líp, musí být trénovaný líp, musí jim prát dresy líp a tak. Ty hráči vlastně v té první půlce sezóny vlastně toho kouče tak jako ostřihli, hráli si to tak, jak chtěli oni, prostě nezdálo se jim, co jim tam říká. A pak teda, když to taky nefungovalo, tak si začali stěžovat, že jako nevědějí, co mají hrát. Jo. Takže bohužel si to nesedlo a taky na tom krásně vidět jakoby ta power structure v té NBA, jo. Že když máš prostě hráče, jako je Giannis, tak on je samozřejmě pro tu franchise jako takovou je důležitější než celý coaching staff a zbytek hráčů dohromady. Takže vlastně asi jako to co chce Giannis, tak to asi tak to bude. A tak teda přišel nový coach Doc Rivers, veleskušenej, ale zatím to teda se to úplně nesetkalo s úspěchem. Má to zatím 2 výhry a 5 porážek, jestli se nepletu. Mimochodem Griffin, když odcházel, tak končil posledních 6 zápasů 5 výher a 1 porážku. Tak což je takový, jako, udělejte si obrázek sami. A už teda Rivers zvládnul 3krát ztratit zápas dvojciferného vedení mimochodem, což je jeho taková, že jo, signature move, specialita. To už se připravuje na playoff, podle mě. Doc Rivers, příprava na playoff. Ale mě pobavilo tady to trošku, jako komentoval Shaq, když měl Shaq ten full a tam byl Giannis, který 2krát za sebou nedal šoupák a on tam říkal, zavolejte doktora a pak tam byl ten Doc Rivers v tom dresu Milwaukee a tak to jako tak výstižně jako si z toho dělal srandu, no, ale tak zatím léčba asi moc nepomáhá. Mně se na to moc líbilo, že hned jak se oznámilo, že Griffin končí v roli kouče, tak se objevily právě memy, že by to mohl dělat Doc Rivers, že je hlavní kandidát. On teďka přes sezónou přijal za velký peníze, že ho podepsal u ESPN práci komentátora spolu s Mikem Breenem, který se teda vzdal kvůli koučování. Mike Breen mu pak teda děkoval za mnoho týmů, skvělé služby v televizi při komentování. Ale co jsem tím chtěl říct, pak se ten mem stal skutečností. Já jsem z toho byl teda hodně překvapený, taky jsem si z toho dělal srandu a nakonec se to fakt stalo. Mě to teda připomíná, jestli vzpomínáte si Cleveland v roce 2016, David Blatt, který vedl s Clevelandem konferenci, možná měl ještě lepší bilanci, než teďka měl Griffin a taky byl, že jo, odejít. Ty paralely jsou tam jako neskuteční. Ta bilance byla skoro stejná, jako asi 2 zápasy rozdíl. Taky prostě coach, který prostě se znelíbil hlavní hvězdě, která mu prostě mění akce a říká mu, jak se to má hrát. Teda, jo. Takže... Ale tehdy to skončilo titulem. Když pak přišel Tyronn Lue, takže někdy možná ten nějaký ty soft skills nebo ta schopnost jako víc s těma hráčema, najít s nima společnou řeč je kolikrát důležitější, než třeba nějaký basketbalový know-how teda v NBA, no, co si budeme povídat. Každopádně, aby Rivers minimálně vyrovnal tu bilanci těch 70% výher, co měl Griffin, tak už můžou do konce sezóny prohrát jenom myslím 4krát, což jsem hodně zvědavý, je to vysoká laťka. Já bych se asi posunul od Milwaukee. Máte tam ještě nějaký trady, co vás zaujaly? Pardon, ještě jednu věc, co mě zaujala k Milwaukee posledně, a pak se posuneme. K tomu Robinu Lopezovi, víte, za co ho vyměnili? Já vám to povím. Vyměnil ho do Sacramento za práva na Dimitriose Agravanise. Takže
jestli se nám brzo rozroste řecká pátá kolona v Milwaukee, jestli je to jako nějaký kámoš třeba, protože je moje skoro 30, nehraje snad ani Euroligu, myslím, tak nevím, jestli je to úplně v tuhle chvíli NBA materiál. 29, ale viděl jsem ho i v reprezentaci se myhnout, takže... To jo, ale hraje nějaký AEK Atény, který hrajou, no to je jedno, tak, ale mě to překvapilo takový hrozně random jako výměna a je to k tomu Janisovi tak takový podezřelý. Je to nějaký teplý místečko pro kamarádíčka třeba. Tak asi to bude na vyžádání, no. No nic, můžeme dál, v Tomáši pokračuji. Nějaký ty trady teda Já tam ještě mám, no. Něco zajímavého, tak pojď, Venco. No, ještě jsme nezmínili trade mezi Miami Heat a Hornetama, kde teda do Heat přišel tedy Rozier, bohužel teda teď zraněný, a byl odejít Kyle Lowry. Tak když odhlídneme od toho, co se teď stalo, tak... No, tak jako je to dobrý trade, samozřejmě. Zbavili se Lowryho, jeho monstrózního kontraktu, a Terry Rozier měl pomoct prostě na rozehrávce, kde Miami tlačí bota, že jo, tím, že to jsme zase řešili, že nepřišel ten Lillard, odešel Gabe Vincent, takže oni prostě potřebovali posílit na rozehrávku. Přišel Terry Rozier a bohužel teď se zranil, takže uvidíme, jak to bude dál. Každopádně trade dává smysl. Kyle Lowry teda, ten obratem se dohodl na buyoutu v Charlotte a teď by měl teda podepsat, nebo už podepsal ve Philadelphii za 2,7 milionů na sezónu, takže takový zkušený hráč možná by Philadelphia pomohl s nějakým jako útokem na titul, kdyby samozřejmě byl Embiid zdravý, takže zase ty zranění prostě nám do toho házejí vidle, bohužel. No. Rozier není podle mě špatná volba pro Miami, hodně jim pomůže s tou jejich slabinou, kdy oni mají prostě někdy 5 minut úplně hluchých na útočné polovině a Rozier je hráč, který si dokáže vytvořit vlastní akci, nebojí se to zvednout za jakýkoliv okolností a takových hráčů oni na soupisce moc nemají, v podstatě kromě Híra. Takže s tímhletím podle mě by mohl jim hodně by to mohl potáhat v těchto momentech. Uvidíme, jestli jako bude mít ty přínosy jako Lowry, který to byl takový srdcář, vrhal se po míčích, stoupal si na prorážení, v tom byl vždycky excelentní ve srovnání s celou ligou. To asi úplně jako nepřinese Rozier na hřiště, ale má jiný přednosti. No a my se furt bavíme o těch Charlotte. Ty dělali vlastně nakonec docela výprodej. My je teda, nebavili jsme se o nich jako o týmu, ale ty taky jakoby byli letos v takové pozici, že úplně se nedařilo, nemají moc kam se posunout, takže oni jakoby vyprodávali hráče. A dalším teda z hráčů, zkušených hráčů, Gordon Hayward do Oklahoma City, takže co o Gordonovi? Trošku mi přijde, že je to jako nafouklý a já mu moc nevěřím. Bohužel má tenhle hráč neskutečnou smůlu na zranění. A trošku mi to připomíná taková paralela s Viktorem Oladipem, který taky jako pořád si ho představujeme jako, nebo už teď ne, ale třeba před 2-3 lety jako slušnýho hráče, ale on bohužel nebyl schopný už na té úrovni hrát víc než pár minut a u Haywarda bych se taky bál. Spíš to bude takový v té okolo mě, jako že když něco zahraje, tak to bude příjemný bonus a když se zraní, tak jsme s tím jako tak napůl počítali. Asi tak bych tomu přistoupil já. Takže nečekáte nějaký velký minuty pro Haywarda v Oklahomě? Já osobně spíš bych na to nesázel. Jak říkám, byl by to vítaný bonus. Přemýšlím, jak on by tak jako zapadá do toho jejich systému. No. Umí vystřelit za 3, umí dát přihrávku, no. Není už moc rychlej, to je právě, problém. No. Že oni sázejí na takovou jako dynamiku těch hráčů i na hodně rychlý protiútoky, anebo i ten systém prostě, že tak tam sázejí na to, že je rychlej ten první krok a ta střela a to on jako tady tomu podle mě už chybí, takže já vlastně úplně jako v něm nevidím ten velký přínos, který by měl dodat. Teda, jo. Já teda nevím, oni snad za to, co dali, nějaký... Tremena, Miciče a Bertánce. Takže no, tak to je asi možná zase pohodě, dali no. za to hráči, kteří u nich nehrajou. Jo, takže prostě vzali to jako tak, že to nebolí jak nějak, říká Jirka, takže... že když něco uhraje, tak jako NBA analysti ty byli trošku víc nadšený než vy dva teda, ale já to taky úplně nevidím pozitivně, ale líbí se mi, jak Vasilij Micič si rovnou v první zápas v Charlotte udělal prostě osobáky. První zápas asi 18-19 bodů, 9 asistencí, několik fakt pěkných, takže jako vidět, že basket hrát umí, akorát prostě ta Oklahoma pro něj nebyl ten správný fit, takže teďka v Charlotte, který jsou takový jako vybrakovaný, tak...
Jsem zvědavý, jestli se na to Micic vykašle, protože on že dlouho odmítal přijít do NBA, protože vždycky chtěl hrát jenom jako v dobrým týmu, v playoff týmu, což teďka teda už nehraje, tak bych se ani nedivil, kdyby se z toho snažil nějak třeba vyvlíknout, vyvázat výhledově. Na druhou stranu zase možná potom celoročním vysedávání je to jako nějaký basket si zahraješ, takže a on by se určitě rád chtěl připravit právě na olympiádu, že jo, se Srbskem, kde on by měl být jeden z tahounů, takže já ho ještě budu sledovat trošičku blíž teda. A ještě možná jeden tým z těch horších, když jsme u Charlotte a taky je to spojený s jedním evropským hráčem. Do Detroitu přišel z Utahu ve výměně Simone Fontecchio, což podle mě je zajímavý hráč. Nevím, jestli jste sledovali trošku třeba Utah poslední týdny. Oni měli docela tam zajímavou sérii, kdy myslím, že mají docela fajn trenéra Hardyho, mladýho, a on právě hrál Olynyka na 5, který jako dobře facilitoval tu hru a taky posunul Fontecchia a právě dal mu větší roli, což je, už zase je to sice v NBA nemá tolik zkušeností, ale jinak je to už hotový hráč a umí vystřelit, umí dobře najet, je to chytrý hráč, prostě takový z evropské školy. A Detroit se ho právě takhle vyhlíd a chtějí mu i dát po sezóně novou smlouvu a oplatilo to hnedka tím, že v prvním zápasu při těsné prohře proti Clippers v LA tak dal 20 bodů a 9 do skoku, tak třeba to bude zajímavý pro ně hráč do budoucna. Proč ne? Mě taky zaujal. Mě teda zaujal ještě, když šel do NBA. On nešel do NBA, tak už to byl vlastně nejlepší italský hráč, v současnosti je to. A on měl fantastický to mistrovství Evropy, jestli si vybavíte, kde Itálie vyřadila Srbsko, pak teda nedal ty trestný hody v koncovce s tou Francií, takže tam oni mohli jít do finále přes Francii, že kdyby dal aspoň jeden. Ale právě, že mě to zklamalo, že oni v Utahu, který prostě sází na mladý, tak neměl moc šancí, letos dostal šanci a ukázal, že hrát umí. Není už tak mladý, jo, nějakých jsem koukal 27, něco takového, takže ale solidní určitě NBA level hráč. A ještě přivedli Stevena Adamse, toho času zraněného, myslím Detroit, a už jsme zmínili Quentina Grimese z New Yorku, což je pořád ještě, myslím, na nováčkovském kontraktu hráč. A neměl prostor v New Yorku, oni mu tady asi dá ještě poslední šanci, aby něco předved a pak asi, když tak jim nebude líto, když už se tam dál neudrží. Ten má takovou, řekněme, poslední šanci. Evana Fourniera si osobně myslím, že spíš si nenechají, že ten půjde na buyout market, po kterým se ještě asi za chviličku taky pobavíme, co tam je za hráče. Ještě nějaký teda výměny? Ještě mě napadají tady jedna nebo dvě. Za mě úplně poslední, jestli můžu, tak povídej, to zajímavá. Royce O'Neal do Phoenixu, kde vlastně Phoenix, že ho potřebuje každýho schopného hráče a mohl by jim pomoct právě s obranou. Royce O'Neal, on samozřejmě nikdy neměl nějakou velkou bodovou produkci, ale vždycky dobrý obránce a je schopný bránit de facto všechny pozice od 1 po 4, takže v tom Phoenix systému by se mohl chytnout. Oni dokonce spekulují o tom, že by se dalo hrát podkošová dvojce Durant, Royce O'Neal, tak na to se docela těším. Každopádně pomůže, určitě Phoenix. Jako není to moc, ale aspoň něco. Já teda tady mám ještě jeden tým, který udělal takovou malou posilu a to je Boston, který přivedl Xaviera Tillmana z Memphisu. Tak co na to říkáte? Je to nějaký vylepšení? On by mohl naplnit tu roli, kterou uvolnil Grant Williams do jisté míry. Není to taková teda silná persona, ale je to zase hráč, který odehraje pár minut a nevadí ti, že si udělá rychle 3-4 fauly. Trošku tam jako se bude nahánět s Janisem a s dalšíma křídelníkama. Takže proč ne? Jako je dobrý mít na soupisce takovýhle v vozovkách postradatelného hráče, který jako slouží jako to další tělo, co hodíš na hvězdu soupeře, aby ho trošku unavil. Je to solidní obránce, tam je problém, že on je slabý střelec, takže tomu může jakoby ty minuty ho dost jako limitovat, aspoň třeba co se týče Bostonu. Je pravda, že Grant Williams ten alespoň byl elitní střelec z druhových trojek, což byla velká deviza, kterou přenášel v útoku, a což právě jeho náhradník v uvozovkách Tillman nepřinese. Současná NBA v tomhle nemilosrdná, neumíš za 3 nehraješ, takže pozor na to. Myslím si, že z těch tradeů je to všechno, jenom ještě rychlej pohled na buyout market, tedy hráči, kteří byli propuštění a teďka si hledají novýho zaměstnavatele. Už jsme zmínili Dinwiddieho do Lakers, Lowryho do Philadelphia. Z těch jmen ještě, co tady mám, tak je třeba Joe Harris, hledá práci, Marcus Morris nebo Danilo Gallinari. Myslíte, napadá vás třeba nějaký útočiště pro tyhle ty hráče, kde by to dávalo smysl?
Já si myslím, že Nymburk by třeba potřeboval posílit. Jako jo, co jsem teďka viděl, tak se hodně trápí v útoku, takže nějakýho střelce kalibru Gallinariho nebo Joe Harrise. No chtělo by to, že všichni ty Američani, co tam jsou, tak jako neumějí střílet, no vůbec. No. Teďka tady odstřelil USKčko, no, ale prodloužení. Jo, to byla náhoda, Bylo to docela náhoda. To byla náhoda. A ještě na úplný závěr se pojďme chvíli podívat na All-Star Game, která nás čeká teďka v únoru, podle toho, kdy to posloucháte. Z našeho pohledu to bude tenhle víkend. Co jste říkali na nominace? Splnilo to vaše očekávání? Nebo tam někdo byl zase okraden jako každý rok? Za mě největší krádež je teda Sabonis. Nejenom, že já jsem ho ve svý 5 dal do základu dokonce, já jsem ho vybral, ale myslel jsem si, že ho prostě nevinne aspoň ta náhrada, ale on tam vůbec není, takže Sabonis. Vlastně nikdo ze Sacramento tam není. A na úkor koho bys ho tam umístil? Moje 5 na západ byla Doncic, Gilgeous-Alexander, Kawhi Leonard, Sabonis, Jokic. Jo, s tím nejde asi nesouhlasit úplně. A jestli se ptáš, koho by vyšoupnul, tak by vyšoupnul Anthony Davise, protože Lakers v tu dobu se plácali někde 10. 11. místo, takže za mě si nezasloužili 2 hráči do All-Star Game. Jo, buď Davise nebo Townse, protože už tam má spoluhráči, že jo. Dobře, sice se pohybují na prvním místě, ale Jokic tam taky nemá Mariho třeba. To bude možná jako jednou nejlepší hráč, který nikdy nebude v All-Star. Mari, Jamal. A co ty, Venco? Jak to vyšlo tobě? Ty už nám to tady říkal minule, koho jsi volil. Jsem se zamyslel, že Tomáš nedal do základu LeBrona Jamesa. No nedal, ti říkám, že Lakers 10. 11. Ale hlavně já jsem se bál toho, že ten Sabonis, že ho budou chtít jako dát do pryč, takže jsem ho tam prostě dal. No. Je to směšný, protože on teďka zrovna v nějakém žebříčku v žebříčku MVP kandidátu byl 5. myslím. On má neskutečný leden. On teďka v lednu Fox šel trošku dolů, ale Sabonis to strašně tahal, to Sacramento, takže jako nevím. Tak Venco, teď ty. Já mám takový 2 poznatky, nebo zajímavý je, že po dlouhý době Štěpán Kerry není v základu právě, to je takový, jako, ale asi s tím, jak se Golden State trápí, tak nejspíš zaslouženě, i když on je jediný, který tam teda něco hraje, že jo. A proč asi ještě mají nějaký fanoušky, že on prostě tam Štěpán furt šutí a je šílený. No ale zaujalo mě naopak, že mají Bucks 2 startery a nevím, jestli ten Lillard se jako zaslouží být v tom základu, nebo... To vůbec, to bylo hned moje na první dobrou, že neměl být v základu, ale já bych ho tam nedal vůbec. Já bych tam místo něj klidně dal toho Trae Younga, který chudák jakoby si stěžoval, že už tam nebyl loni, tak i toho bych tam dal místo Lillarda. Takže... Jo, a tak Young se tam nakonec dostal kvůli zraněnímu komu? Embiid a... Randle. Embiid a Randle, no, a místo nich teda šli... No, tak Randle, že tam nebude, to mi nechybí, no. A on umí dobře zrankovat, takže on by se zase jako hodil do All-Star Gameu. Ale Scottie Barnes ještě. Scottie Barnes. Nahradí, no. A tomu to přeju, no. Jo, já teda pro úplnost dodám jenom, jakou jsem měl 5 na východě, takže jsem dal Haliburton, Brunson, Jason Tatum, Giannis a Embiid. Dal jsem tam Tatuma, protože jsem to chtěl mít podle pozic, takže na pozici 3. A ještě, co říkáte na dunky, na sestavu? Poslední otázka. To je teda, Jaime Jaquez junior, kterýho jsem tady, myslím, vyzdvihoval, že on měl z hráčů v letošním draftu jeden z nejvyšších výskoků, tak uvidíme, jestli to předvede tady na největší stage. Pak je tam zase teda 2 hráčů z G-League, McClung, lecký vítěz a nějaký no name, nebo nevím, možná vy ho znáte. A poslední teda po dlouhý době jede All-NBA hráč Jaylen Brown. Hodně mě to překvapilo, že se na to takhle vrhnul. Asi teďka v Bostonu, jak je tam spousta těch hráčů, jak mají široký kádr, tak se dá trošku odpočinout třeba po tréninku místo střelby nebo driblingu piluje danky třeba, já nevím. Ne, ten driblovat už asi umí, tak trénuje danky. A na koho sázíte? Na ty no-namey. Jo, jako to, co předvedl McClung, to si nemůžu představit, no. že by Jaylen Brown něco takovýhleho předvedl. Ty právě mají i víc čas na to trénovat a jsou na ty soutěže lepší. No. Ale zase, kdyby Brown zasmečoval jako z nájezdu na levou ruku, tak možná to je jako na 11 bodů, ne? To je pravda, no. Ale to mě právě zase pobavilo, trošku odbočím, že teď to udělal ve fast breaku, myslím Wallace, že zase udělal asi 4 kroky ve fast breaku a pak zadankoval a nepískli kroky, že ještě ta NBA takhle podporuje v tom, že aby oni udělali pořádný dunk, tak si musí udělat těch
4 až 12 kroků a prostě pak to tam smečujou, tak nevím. A kdyby byl jeden hráč, kterýho byste si mohli vybrat do dunk contestu, který tam nikdy nebyl, nebo i byl, kdo by to letos byl? Za mě by to byl Anthony Edwards ze současných hráčů. Určitě ze současných hráčů. Ten má neskutečný hang time, ten vždycky připomíná Jordana, když jako visí v tom vzduchu. A za mě to už je pozdě, že jo, LeBron James, že tam nikdy nešel, to už, ale pozdě bych ho honit. Paráda, tak myslím, že jsme to krásně dneska projeli. Děkuju moc kluci za natáčení, bylo to fajn a děkuju taky všem posluchačům, posluchačkám za poslech a budeme se na vás těšit zase příště, ať vám to tam padá za 3 body. Wiggins again. Here's Curry for the record.